Ahoj občani, zdraví vás Jakub Šlouf a Jiří Křesťan. Prostřednictvím tohoto podcastu bychom vás rádi pozvali na výstavu, kterou pořádá Národní archiv a Muzeum Prahy v Domě u Zlatého prstenu, a je to výstava o Karlu Krylovi. Dnešní díl bude věnován počátkům exilu Karla Kryla a jeho působení v rádiu Svobodná Evropa. Než se do tématu pustíme, vrátíme se ovšem do roku 1969 a k příčinám, proč vlastně Karel Kryl emigroval. Karel Kryl se stal slavným vlastně až v prosinci 1968 v důsledku toho, že jeho skladba Bratříčku zavírej vrátka začala být úspěšná v tehdejších hitparádách a zažil několik měsíců slávy, které ale byly jaksi limitované vývojem politických událostí, protože si musíme uvědomit, že už v dubnu 1969 dochází k zásadní změně ve vedení komunistické strany Československa. Zbytky snah reformních komunistů o demokratizaci stranického života jsou passé a do čela se dostává Gustav Husák. A v tento moment tedy i veřejná aktivita lidí, kteří jsou kritičtí k fungování tehdejší společnosti, jako byl umělec Karel Kryl a jeho dílo, začíná ztrácet prostor v tehdejším kulturním životě Československa. Karel Kryl si to uvědomoval, postupně mu ubývaly pozvánky na různé koncerty a festivaly a již od jara 1969 tedy zvažoval možnosti případné emigrace. Ale nebyl pro takový krok rozhodnut, což mimo jiné dokazuje právě událost Jiří. On už měl možnost vlastně vycestovat v létě 1969. Ano, v červenci roku 1969 pozvali Karla Kryla do Norska. Existují i záznamy, které natočila norská televize. A on tenkrát, krátce předtím, se potkal s Pavlem Dostálem, budoucím ministrem kultury, s nímž spolupracoval předtím, pomáhal mu stěhovat nějaký nábytek do bytu a tam jakoby uvažoval o tom, jestli by neměl emigrovat. Nicméně neudělal to a my z této cesty máme na výstavě zajímavý artefakt, o které možná řekneš něco více. Je to Rebeka, já bych teďka udělal takové kouzlo, aby zkusím ukázat v režii Rebeku. Jde o plastovou figurku trole, jak můžete vidět, kterou zakoupil Karel Kryl na letišti v Kodani při přesedání tedy do Norska a později celý život tuto figurku vozil sebou v pouzdru u kytary a provázela ho po celý život. On s určitou nadsázkou, což jistě ocení zejména jeho faninky, tvrdil, že toto je jeho ideální partnerka, že takto by vypadala jeho ideální partnerka. Oblečení, které má na sobě, je již pozdější z 90. let, nicméně vidíme na tom, jakým způsobem Karel Kryl vlastně pracoval ve svém životě jednak s předměty, které sebou vozil a tím si jaksi vynahrazoval na cestách ten domov a tu absenci stálého ukotvení a za druhé vidíme, jak vlastně i ten velmi vážný umělec si uměl tak jaksi s nadsázkou hrát a pracovat vlastně s takovými jako drobnostmi až roztomilými. Ano. Ale Karel Kryl se vrátil a dochází k další cestě na západ. Byl pozván na hudební festival v
ve Waldeku. Měl v tu dobu už představu, že zůstane v Německu? Podle těch svědectví, které dal později Karel Kryl, tak i v tom období ještě v září 1969, kdy odjíždí vlakem tedy do Waldeku, tak si nebyl jist tím, jaký bude jeho další osud, a protože se nevrátí vlastně ze západního Německa zpět do Československa, se rozhodl až vlastně při pobytu v Německu. Tyto zprávy se zdají být pravdivé, protože my máme spoustu dokumentů vlastně z toho transferu od vlakových lístků až po celní prohlášení, a ta celní prohlášení jsou třeba zajímavá a vlastně značí vyloženě symbolicky ten zmatek a tento napětí v tom rozhodování, jakým způsobem se který z těch aktérů rozhodne zůstat či odejít. Protože Karel Kryl skutečně odjížděl pouze se 2 gramofonovými deskami a velmi malým množstvím německých marek, velmi malým množstvím českých korun. A jako vrchol toho uvádí v tom celním prohlášení také zásnubní prsten. My dodneska nevíme, komu byl vlastně určen, pro koho ho Karel Kryl u sebe nosil, ale naznačuje to vlastně celou škálu toho rozhodování toho jedince, který musí vlastně celý svůj život zanechat za sebou, pokud by se rozhodl emigrovat. A musí zahájit svůj nový život v Německu, kde vlastně kam Karel Kryl odchází, aniž by měl předjednanou jakoukoliv práci a aniž by uměl vůbec pořádně německy. Takže to byl opravdu jaksi skok do neznáma, který se mohl a nemusel vyplatit. Bylo to velice riskantní. Karel Kryl se brzy po příjezdu vydal do redakce Svobodné Evropy, aby mu tam pomohli s vyplněním nějakého dotazníku. No, ale slovo dalo slovo a jemu se tam otevírala příležitost ke spolupráci. Potkává tam toho svého strážného anděla a tím byla Rózina Jadrná Pokorná, která ho začala přizvávat do svých hudebních pořadů a nabídla mu dokonce možnost bydlet ve svém bytě, což Karel Kryl nebyl v tomto směru výjimkou. Tam v tu dobu bydlelo 6 dalších lidí, tam se narodilo dokonce 1 dítě a prostě ta Rózina byla velice otevřená a byla vždycky schopná prostě pomoci lidem, kteří byli v nouzi. Můžeš říct si něco o těch jejich pořadech, Kubo? Rózina Jadrná zakládá vlastně hudební pořady na Svobodné Evropě již v předstihu v průběhu 60. let. Již v té době jsou tyto pořady, které pouštěly vlastně západní muziku a zprostředkovávaly tedy tuto západní muziku československým posluchačům přes železnou oponu. Takže nešli po té politické stránce jaksi přímočaře toho vysílání a politického poslání té stanice, ale vlastně oklikou přes kulturní šíření kulturních vzorů. A u mládeže v Československu určité části začaly být velmi populární a Karel Kryl jako mladá nadějná vlastně stoupající hvězda československá hudební, tak samozřejmě byl cenným přínosem do této redakce. Je zajímavé, jakým způsobem Karel Kryl kombinoval tu práci ve Svobodné Evropě se svou další uměleckou činností. On vlastně objížděl krajanskou komunitu po světě, koncertoval ty nahrávky těch koncertů, často uplatňoval přímo ve vysílání Svobodné Evropy, takže tam fungovala určitá synergie mezi jeho hudební kariérou a kariérou toho rozhlasového reportéra, nebo řekněme DJ. Ano. Ty jeho pořady a jeho účinkování se setkávalo se stále větším ohlasem, ovšem on se vlastně nestal stálým spolupracovníkem nebo redaktorem Svobodné Evropy a čekal na to, pokud se nemýlím, 14 let. Ano, vlastně Karel Kryl přišel do Svobodné Evropy v situaci, kdy ty pevné stále židle placené byly již obsazeny, a to jednak tedy vlnami emigračními předchozími, jednak tou velkou vlnou po srpnu 1968. Karel Kryl přichází přeci jenom trošku se zpožděním a
vlastně musí v té svobodné Evropě fungovat až do roku 1983 na smlouvy o dílo, kdy je vlastně placen za konkrétní pořady a konkrétní odvysílaná díla. Ano. Karel Kryl i zpětně byl velice vděčný Rádiu Svobodná Evropa, že mu poskytla to materiální zázemí, byť ze začátku ten příjem nebyl stálý. Na druhou stranu občas se i kriticky vymezoval vůči poměrům ve Svobodné Evropě. V dopise Erazimu Kohákovi například uvádí, že pracuje v docela svobodné Evropě, ale myslím si, že byl loajálním pracovníkem a přispíval tam i k upevňování toho kolektivu redaktorů, hrál tam na jejich setkáních a patřil, myslím, k oblíbeným členům redakce, stejně jako to bylo v případě Roziny Jaderné. Ono, ta hudební redakce, zvláště u teenagerů v Československu, patrně byla skutečně jaksi nejpopulárnějším pořadem, nebo produkovala ty nejpopulárnější pořady, které měly dopad na československou mládež, ale samozřejmě ta samotná hudební redakce a hudební náplň Svobodné Evropy nebyla sama o sobě samozřejmou. To znamená, oni museli nějakým způsobem uvnitř té instituce také bojovat o prostor pro své vysílání. A z toho samozřejmě jako na každém jiném pracovišti pramenily různé technické spory, které výrazné osobnosti, jako byl třeba Karel Kryl, prostě zpravidla mají ve svých zaměstnáních. Tam ta situace byla vlastně specifická v tom, že on měl své publikum při rozhlasovém vysílání za onou železnou oponou a on vlastně nevěděl, jestli ho doma znají, jestli ho poslouchají. Můžeš říct něco o těch způsobech komunikace s fanoušky? Je vlastně úžasné, když člověk prolistuje osobní archivní fond Karla Kryla, kolik se tam dochovalo dopisů, protože jak nejprve už Rozině Jaderné, tak později Karlu Krylovi s tím, jak rostla jeho role v té hudební redakci, chodilo stále více vzkazů a dopisů od fanoušků z Československa a v 80. letech už jsou to skutečně desítky, prokazatelně desítky kusů i třeba měsíčně a ta mládež v Československu byla ochotná vlastně kvůli kontaktu s těmi svými DJi, a s těmi svými reportéry, kteří byli oblíbení, komunikovat tímhle způsobem. Podstupovala vlastně v tuhleto proceduru, že posílala z bezpečnostních důvodů, aby nemohla být trestně stíhána své vzkazy do Svobodné Evropy přes různé krycí adresy, často i pod různými pseudonymy. A Karel Kryl potom těmto fanouškům věnoval velkou péči, vážil si jejich přízně, protože to pro něj byl vlastně jediný doklad toho, jak jeho dílo rezonuje doma v Československu. A ve svých pořadech jim odpovídal velmi pečlivě na ty jejich dotazy, často řešil vlastně v určité dlouhodobé komunikaci, kdy na jednu stranu chodily ty dopisy, na druhé straně byly vlastně ty odpovědi v tom rozhlasovém vysílání, tak často s tou mládeží řešil i takové niterné otázky jejich životních postojů, jejich náboženského cítění a dalších témat, které nebyly v té době v Československu přímo frekventované. A my, pokud si chceme udělat názornou představu tady ve vysílání, jakým způsobem Karel Kryl mohl působit na náctileté Čechoslováky v 70. a 80. letech, tak si teď můžeme pustit audiovzkaz, to je vůbec můj nejoblíbenější exponát na výstavě, audiovzkaz neznámé faninky z Plzně zaslaný v 80. letech do Rádia Svobodná Evropa. Prosím. Ahoj Karle, tak to už byla poslední písnička, ale snad to, co jsi slyšel, tě potěšilo. Víš, měl jsi tenkrát tolik zpívání, že jsi asi nepoznal, že jde o záznam koncertu tvýho přímo od nás z Plzně. Chybí tam u toho začátek a konec a je to děsně nekvalitní a taky písničky z Bratříčka a je to už asi ze stýho magneťáku. Víš, mě napadlo, že ti to pošlu, když jsi tenkrát na jaře mluvil o té provizorní baladě, že ji budou mít někde v Praze celou. No a taky hlavně, aby si věděl, že to nejsou mrtvý písně, co nikdo nespívá, že pořád to rozšiřujeme, že má pořád víc a víc lidí.
Nám to hrozně pomáhá. Já třeba při kolika příležitostech se mi vybaví ty tvý slova. Vždycky, když mi naštvou, víš, tak vím, že přijdu domů a že si tě budu moct pustit nebo svobodku. A je to děsně fajn. Je to tak děsně pravdivý, jako kdyby si tady pořád mezi náma žil. Karlo, já úplně prvně jsem se k tobě dostal v 15. Přes jednu holku, co mi dala nahrát bratříčka něco z rádia. No a bylo to pro mě něco úplně novýho. Musela jsem o tom hrozně přemýšlet a pak jsme to spolu vždycky rozebírali a bylo to děsně krásný. Víš, to jsem takhle ještě neposlouchala rádio, měla jsem špatný a mohla jsem jenom v noci. Vždycky se mi o tebe nejvíc líbily právě ty smutný, víš, třeba ty vlaky. Vždycky na nádraží, když hlásil, že pojede Mnichovák, tak jsem si vzpomněla, že vlastně za 5 hodin bys byl u tebe, nebo že ty bys byl vlastně tady. A ty vesely, ty jsou taky správné, ty se hodně hrajou třeba u vohňů Trumpové, víš, to jsem taky zažila. Skoro každý o tebe něco zná. Diváci si mohli všimnout, že dívka, která zasílá vzkaz, tak šeptá intuitivně, velmi názorně to vystihuje vlastně, že poslech Svobodné Evropy a hovoření o ní v Československu v té době probíhalo tiše a nikoli hlasitě. Zároveň vidíme ten obrovský respekt a ty emoce, které Karel Kryl vlastně v tehdejší mládeži mohl také probouzet. A určitě tyhle ty vzkazy dodávaly v těch dlouhých 20 let do roku 89 Karlu Krylovi energii do jeho práce ve Svobodné Evropě. A on naopak dodával naději a sílu těm, kteří ho poslouchali. A my nyní pozveme do pořadu zvláštního hosta, který nám řekne něco o tom, jak žil Karel Kryl v 70. letech a je to osoba povolaná zejména hned ze 2 důvodů, protože předně byla první manželkou Karla Kryla v 70. letech a za druhé je autorkou knihy o Rozině Jadrné, první vedoucí hudební redakce Svobodné Evropy. Prosím, Eva Sedlářová. Takže vítáme tě, Evo, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. My obvykle začínáme od kolébky, abychom vás trochu představili našim divákům. Vy pocházíte z Uherského Hradiště, pokud se nepletu. Chtěl jsem se zeptat právě třeba něco na vaše dětství. Už rovnou divákům prozradím, že v něm určitou roli hrála i exotická zvířata. Ano, to později. V tom Uherském Hradišti jsem se narodila, protože tam byla porodnice. Můj otec byl veterinářem v Buchlovicích. Tak to bylo, ale na to si téměř nepamatuju, protože pak jsme odešli na Valašsko, do Nového Hrozenkova. A když mě bylo 5, tak otec, který musel tehdy přemlouvat ty sedláky, aby vstoupili do JZD v těch 50. letech, a strašně mu to vadilo, jako veterinář to patřilo do jeho, tak byl zaúkolovaný. A tak se představil nebo přijal nabídku v Ústí nad Labem a převzal místo ředitele zoologické zahrady. Taky proto jsem vyrůstala v té exotice se šimpanzi a s tygry a podobně. To je pravda. To dětství bylo krásné. A bydlela jsem i v nejkrásnější vile, v které jsem kdy za svůj život bydlela, v Lumpeho vile v tom zooparku v Ústí. Vaše rodina potom v roce 1968 po srpnu emigrovala. Jak jste to prožívala? Kolik vám vlastně bylo let? Já jsem to prožívala jako dobrodružství, jako konečně se něco děje. Musím říct, jsem byla velice nezralá, bylo mi 14. A možná i tím, že nás rodiče ochraňovali od nějakých vysvětlování, co se v politice děje. To Ústí přece jenom nebylo Praha. Byla jsem v 8, že jo, to jsem neměla dodělanou základní školu. A jsme odešli do Německa, ale na rozdíl od mnohých emigrantů, protože mý rodiče byli emigranti, ne exulanti, tak otec to měl zařízené tak, že už měl místo, kde dobře vydělával a byl to úplně na severu v Německu. Pak jsme se postupně dostali až do Kostnice, kde pak můj otec pracoval až do konce života.
Vy Nebo do důchodu. jste byla vlastně ještě dítě, že jo, když jste emigrovali. Pražské jaro, nevím, jestli vás třeba nějak, jestli máte nějaké vzpomínky na to období, předpokládám, že jméno Karla Kryla jste tenkrát asi nemohla zaregistrovat, on nakonec ta jeho sláva přišla až později. To je to, proč já tady vlastně můžu být, protože proč já tady vlastně jsem. Kdybych nějaká sedlářová tady sedí, kdybych já si v tom 73. roce toho Karla nevzala, těžko bych tu seděla. Ale je fakt, že když jsme odešli, tak pro mě bylo všecko, jak jsem říkala, dobrodružství a všude byly Haldiáder a svoboda a to mě natolik zaujalo, že jsem vůbec nad tím nepřemýšlela, že je tady nějaká vlast, nějaký odchod z domova. Tyto bolesti pak přijdou mnohem později, když člověk zestárne. No a toho Karla jsem pochopitelně neznala. Protože bratříček vyšel až v roce 69 a my jsme odešli v tom 68. a žádné dopisování, žádná korespondence zvláštní nebyla, aby nám někdo říkal, že třeba z rodiny o tom, co se tady děje politicky, už vůbec ne, to už si pak za chvíli nikdo netroufal. No to znamená, že s Karlem jste se neseznámila jako zlatokopka ze zájmu od hudební celebritu, ale vlastně jste ho poznala jako člověka, aniž byste znala teda jeho pozadí umělecké. No a to vám řeknu k tomu, já k tomu mám dokonce písemný důkaz. A sice, když já jsem v těch 14, to byla tehdy taková móda, my jsme si psali texty písní a měla jsem na tom štítku napsáno taneční písně 68 až já nevím kolik. No a měla jsem tam napsaný text, to mě poslala určitě kamarádka z Československa, nějaká spolužačka, bratříčku zavírej vrátka, ten jsem si dopsala a vždycky tam se ptal ten text krasopisně a vedle toho bylo napsáno jméno interpreta. A já jsem si k tomu napsala Karel Gott. To je fakt. A ten Karel, když to později viděl, takže to myslím, že může být důkaz, že zlatokopka nejsem. Já jsem ani chvíli nepochyboval, jenom jsem se musel zeptat. Vy jste vlastně předjela to jejich setkání na tom legendárním balkóně. Taky mě to napadlo. On se tomu smál, když to tam objevil, nebo když jsem já jsem si to pak přepsala, ještě jsem si to škrtla, když už jsem věděla. No a abychom to hodili do nějaké romantičtější podoby, jak vypadalo takové první setkání, kde vás zaujal tedy Karel Kryl? No první setkání, já jsem tehdy pracovala jako 17letá u Frankfurtu nad Mohanem, takové dost prestižní fotolaboratoři, kde se dělaly velkoplošné reklamy. A tam se mnou pracovala Češka Věra Rikerová, která mimochodem je fotografka a je její fotografie na Exilovém bratříčkovi, toho chlapce, který je opředý o tu pouliční lampu. A ona byla o maličko starší než já a taky později emigrovala a toho Karla znala a nějak se s ním skontaktovala. No a my jsme tedy naplánovali večírek, na kterých nás mělo přijít asi 6. A ona mě říkala, já pozvu Kryla. A já jsem říkala, a kdo to je? A ona mě říkala, ty fakt neznáš Kryla? No, neznala jsem, jak už jsem o tom vyprávěla. No a teďka skutečně ten Karel přijel z toho Mnichova, přišel takový malý kluk s kytarou, s modrýma očima a vytáhl tu kytaru a jsem říkala, umíš nějaký lidovky? Protože já jsem na těch lidovkách vyrůstala. Můj otec, vůbec moji rodiče zpívali na strážnických slavnostech. Mám ještě pořád v paneláku cymbál. A neumím na něj hrát. A ten Karel vytáhl tu kytaru a teď já jsem ho začala trumfovat, protože já jsem jich znala víc, ale on to miloval, na to nikdo nevzpomene. On vystupoval ve folklorním souboru. Taky, ano, v tom valašském kružku existuje nějaká fotka, kde on má ten valašský klobouk na hlavě, tam vypadá Roztomil. No, takže tak to bylo a teď ta Věra, která teda už byla vdaná v Německu a oni byli velicí přátelé, ona si ho vážila, mu řekla, no,
už bylo nějak pozdě, už nikam nejezdí, Eva můžeš přespat u Evy. Ten Karel mě celou noc vyprávěl a Misty plakal, vzpomínal na maminku. No a něco mezi náma, nějaké to pouto, myslím si, že skutečně tam byla ta lidová muzika, ta tradice, kterou jsme oba tak cítili, která nás vlastně spojila. Já mu to připomnělo asi to dětství, že jo? No, je teda fakt, že my jsme pak vždycky zpívávali doma. Říkám, Karle zaspívá a v autě, protože on neřídil. Takže tak jsme zpívali, jsme přehlušili zvuk starého VVčka Brouka, tak to jsme zpívávali. To je krásný. A možná díky tomu vlastně jste taky mohla nahlédnout do toho, jak Karel Kryl ve svých počátcích emigrace žil. Myslím tím jeho byt, kde vlastně přebýval v první fázi u Roziny Jadrné, jeho kolegy z Rádia Svobodné Evropy. Jakým způsobem jste vnímala tohle prostředí, do kterého vás přivedl? No, to je zajímavé. Já když na tu dobu myslím, já vůbec tam nevidím nějaký přelom. Ono to bylo jasné, že já s tím Karlem budu. A tím jsem přijala nejenom jeho přátele, on mě fakt bravurně uvedl do té společnosti a nedávno jsem na to přišla, on se za mě vůbec nestyděl. To bylo tak krásné na něm, protože já jsem byla neskušená, hloupá, nesečtělá. Ne, že by se to strašně moc změnilo, ale přece jenom lety, že? A on mě uvedl mezi tyto přátele k této Rozině, kterou já jsem milovala, ač letos bývala oslavila 100 let, byla vlastně tak stará jako moje matka. Totiž ona byla jedna z mála, to musím říct, když jsme se rozvedli, tak ona mě napsala, u nás budeš vždycky doma a já jsem fakt i potom s mojí dcerou Marínou jsem u ní párkrát byla. To jsme zůstali. My tady máme před sebou právě vaší knížku, kterou jste teďka vydala, která je věnovaná právě Rozině Jadrné a jejím posluchačům vlastně. Vy jste tam zachytila i spoustu dokladů, které dokládají její vztah prostě s posluchači. Můžete nám o ní něco říct z tohoto hlediska? No, taky do tohoto jsem vplula a vnímala to tak, že až pak zpátečně si člověk uvědomí, co vlastně měl. Já si to skutečně uvědomila až po těch letech. A proto, když jsem u Roziného muže, který byl teda asi o 22 let mladší, to znamená, že on žije a je zdrav, objevila pásky Svobodné Evropy, ještě ty staré kotoučové, tak jsem si je všechny poslechla, ať se mě to vrátila, jak jsem jí poslouchala. Tam to šlo v Mnichově poslouchat Svobodnou Evropu. A jak jsem se u toho kolikrát bavila, protože jsem věděla, jak si to doma připravovala, jak hledala, co si kam dala, ty lístečky a komu nesmí zapomenout zahrát a podobně. Tak když jsem si je všechny poslechla a pomohl mě teda všecko popsat Vojta Klimt, tak jsem si říkala, že to byl spontánní nápad, kde ti lidi jsou, ti posluchači. No a pak mě teda jeden z posluchačů, Tomáš Zahradčan, pomohl vytvořit takovou dobrou úroveň na facebookových stránkách, jako Rozina Jadrná Pokorná, no a tam se začali ozývat lidé a většinu z nich jsem teda potkala, to je úžasný. Třeba v Brně, pána, který se shodou okolností jmenuje krásně, protože se jmenuje Milan Kundera. A on si říkal teda, ale Milan od Brna, takže tam už je to méně nápadné. No nic, a tak se to trvalo 2 roky. A jelikož jeden z těch posluchačů byl i Jiří Gruntorát, zakladatel Libry Prohibity, tak který mu Rozina říkala Jirka, značka Monika. To Monika bylo podle Karlovy kytary Moniky, podle té české. Protože tu, co já jsem poznala, ta už se jmenovala Nataša. No a tak on mě nabídl, že by se ta knížka dala vydat pod hlavičkou Libry Prohibity, což je velká čest pro mě. No, knížka, on je to sborník. Ano. Jsou to vlastně vzpomínky těch posluchačů, které jsem našla. Jsou tam vzpomínky těch Roziných nejbližších
a pár dokumentů, pár dopisů a jediné, co tam je, co jako dává tomu trošku vážnosti, je úvod doktora Tomka o svobodné Evropě, který se svobodnou Evropou leta zabýval. Prokop Tomek. My bychom možná měli doplnit, že vlastně Rozina Jadrná v 60. letech založila hudební redakci Svobodné Evropy a později, vlastně, když Karel Kryl emigroval, tak začal pracovat v této redakci, byli vlastně kolegové. A tato redakce byla u mládeže v Československu velmi oblíbená, protože pouštěla nejen západní muziku, ale také zakázané české písničkáře. A i když v Československu za to hrozily trestní postihy a skutečně jsou případy i osob trestně stíhaných pro šíření nahrávek Karla Kryla za poslech Svobodné Evropy jako takové také hrozily opletačky s policií, tak zejména mezi českými nebo československými v té době teenagery, tedy vysílání Rádia Svobodné Evropy a jeho hudebních programů bylo populární a právě vám se podařilo shromáždit vzpomínky některých těchto posluchačů, což je úžasné. Byla jste někdy svědkem toho, jak vlastně Karel s Rozinou spolu třeba připravovali ty relace nebo jakým způsobem pracovali? Protože ty záznamy, co máme zvukové, naznačují, že byli oba vlastně poměrně veselí a humorní lidé a dokázali skutečně se bavit tou svojí prací. Ano, to určitě. Rozina pro tu práci žila. Karel ze začátku on v té Svobodné Evropě pracoval jenom jako freelance ze začátku, ale ona mu dávala mnoho prostoru. Skutečně na těch páskách je všude ten Karel. A ona se ho ptala, a řekni, co nového teďka si napsal, nebo nechceš to tady zaspívat. Ona působila velmi spontánně, ale ona si ty programy připravovala perfektně. To bylo všecko napsané, a všechny tyto doklady, všechny ty přípravy ručně psané jsou právě uložené v archivu v té pozůstalosti Libri Prohibiti. Ale jak to měla připravené, tak jak byla schopná si to i pamatovat, tak pak k tomu dodávala spontánně, co chtěla a tím to bylo. No a ten Karel, já si nepamatuju, že by možná si připravovali pak něco spolu v kantýně, tam já jsem vždycky nebyla, ne víc. Tam je docela zajímavé také to, že Karel Kryl právě přišel do ciziny v době, kdy už jsou tam poměrně obsazená ta místa, že jo? A to znamená, že poměrně dlouhou dobu pracoval vlastně jako na dohody. A jakým způsobem se to promítalo tedy do vašeho novomanželského života v materiální rovině? Vůbec nechápu, já si nemám žádnou vzpomínku, že by nám chyběly peníze. Kdybyste viděl tu fotku, kde já stojím u takových strašných kamen, to byl byt Svobodné Evropy, to vůbec nemůžete znát. Taková kamínka na 4 nohách, taková vlastně trouba a tam žehlím na stole my jsme měli. Žlutý kovral koberec, který jsme si koupili žlutý, protože ten byl asi nejlevnější. 2 postele, které nám zbyl kamarád, jako stloukl dohromady z prken. Pak jsme si jednou koupili strašně krásnou knihovnu, okolo té jsme seděli, tou malou, jo, ne na celou stěnu. No ale vůbec, nic nám nějak nechybělo. Karel výborně vařil. To bylo skutečně, já si nevzpomínám, že bych ty 2 roky, nebo necelé možná, vlastně ne, my jsme spolu byli už před tím manželstvím, takže ty 2,5 roku, abych to prodloužila, to přece jenom bylo. Ale já jsem pracovala, Rozina Karlovi zaplatila jednu z těch vydání té desek, teďka nevím kterou, to bych lhala, a myslím, že Carminu Resurrectionis zaplatili mi rodiče. Ale tady to pro ně to nebyl asi problém. No a já jsem pracovala, tak jsme to nějak, on dostával vždycky nějakou, jak bych to nazvala, to nebyla výplata, ale tu... Honorář mě nenapadl. Vázaný na každou minutu vysílání, tak. Že jo, to bylo. No a pravděpodobně ta Rozina nějak, jak si ho tam zvala, tak ho asi taky podporovala. Ale že bychom nějak počítali, kdo co ne, to byla společná kasa a
A nebylo nám zle, nechodili jsme do hospod, ač u nás vždycky bylo plno teda, vždycky někdo přišel, ale my jsme tady tak vzájemně k sobě všichni chodili. Ani jsme se neohlásili, zazvonil, co děláš, no peru, no pojďte dál, jo, takhle to bylo. Taková otevřená domácnost. Teda, jako No, ale nejenom naše, i ta rozinina a i ta jiných lidí, to už se dneska pravda, nenosí. Že tenkrát to takhle fungovalo. Tak to fungovalo. No, je to pravda. Dneska je to téměř nemyslitelné. Ale můžu se ještě vrátit k tomu období, kdy jste společně žili. Karel Kryl nejen tedy působil v Rádiu Svobodná Evropa, ale dále také tvořil. Tvořil básně, tvořil obrazy. Asi začneme tím nejslavnějším, 7 básniček na zrcadle. No. Můžete nám něco říct vlastně k téhle sbírce? No, Je skutečně psal teda na to zrcadlo? No ano, ale když já si dneska pomyslím, že já jsem ráno vstala a řekla jsem zase básnička, jak jsem si to přečetla a smazala jsem to. Teď si myslím, kdyby byly mobily a já bych viděla to, co vím teď, ale tak to nebylo. Takže každý den vám skutečně psal to tedy bylo takové období, ano. Toto a pak tam bylo i na tom, po těch 7 básničkách, tam byly ještě další, třeba to už na jich odlétá, 100 letek ptáků tažných, to už bylo to smutnější období, to se tam pokoušel. Ten nápad byl hezký, ano. Já jsem ho vždycky nabádala, protože já jsem jeho tvorbě moc nerozuměla tehdy. Úplně a strašně jsem chtěla, aby psal něco pěkného. Takže k milostné poezii jste ho vlastně přivedla jako k tématu? No, tak třeba to v něm, ale pozor. Já si myslím, fakt si to myslím upřímně, že na mém místě mohla být skoro kterákoliv jiná. Že je to zkrátka souhra toho, jaké má člověk kulturní zázemí, kde se setká, jak se setká. A to by splňovalo mnoho jiných dívek. A taky k tomu mám důkaz. Když si přečtete, jak Karel píše, není snad vyvolená jen plátnem filmovým, na které promítáme svou touhu. Ach darmo, vyčítáme zradu. Ten obraz projekční je ukryt v našem nitru. Takže já jsem vlastně byla privilegovaná tím, že on si mě vysnil do jisté míry, ale to děláme vlastně všichni. A kromě té něžné milostné poezie, tak on ale vlastně v průběhu těch 70. let tvoří i vážná témata. Je to vidět obrovsky významně například v těch olejomalbách, kde je to velmi názorné. Jsou to expresivní, symbolistní kusy, které jsou často depresivní, znázorňují různé jaksi týrané osoby a spoutané osoby a handicapované osoby. A jakým způsobem vlastně na mladou dívku působil umělec, který vlastně tvořil takovéhle věci. To za prvé. A za druhé, byla to umělecká nadsázka. Byl Karel tedy veselý anebo depresivní? Ne, nejdřív k tomu. Karel byl nesmírně veselý a nesmírně vtipný. Jenom když se zabředl do nějakého rozhovoru, který většinou teda ale nevedl se mnou, tak uměl být velmi tvrdohlavý a šel si za svým. Ale na druhé straně ta tvrdohlavost byla vlídná. Ten člověk, s kterým se bavil, který by od něčeho ustoupil, myslím si, že se Karel uměl domluvit. A snažil se porozumět druhým, ale snažil se taky projevit to, co myslí. Co se těch obrazů týče, moje maminka kdysi okomentovala takovou fotografii, kde sedíme všichni nějak na Silvestra. Na stěně visí hrůzu vzbuzující obrazy. No a jeden z nich, který tam visí, ten je pravděpodobně teďka na té výstavě. To je ta alegorie Krásná Helena drží jabko a Paridův soud. Ano, tak. Bez nohy oberlých. A já to si tak pamatuju, jak on to kreslil. Já jsem říkala, co to dělá? A on tehdy řekl, aby mě to přiblížil, tak a to už bylo jako nějak, tam začaly být problémy v tom manželství, a on mě řekl, to se řídí podle přísloví lépe nikdy než pozdě, protože tam je to skutečně vyplývá z toho obrazu, že ta stará, krásná Helena nabízí to jablko a Páris už si ho nemůže vzít, protože o těch berlích znamenalo by to pád. A pak mě to ale vysvětlil tady
tak jak to jsem si nevymyslela, to mě vysvětlil Karel, no a to bylo vůbec. To jsem si říkala, když s váma budu mluvit, že bych tady, to je zajímavé téma, kterého by se někdo mohl chytit a možná vám bude jako historikům blízké a to je pojem času, který ten Karel všude má. A je to taky třeba, teďka mě napadá, že třeba Slovíčka, ta dlouhá básně, kterou mám velmi ráda, ta končí a ten, kdo vyhrává, je čas. Nebo čas, smaragdy století a vteřiny, čas, který navlékl si na řetěz zlacený, smaragdy století a vteřiny diamantů. Teď lůžko steletí má hlínu místo peřin. A to se pořád opakuje. A myslím si, a to už nemluvím teď mluvím jako faninka Karlova, která zná poměrně jeho dílo, čili už ne Karlova žena, ale Krylova faninka, že ten čas, který on jakoby tušil, že ho nebude mít, byl i důvod toho, že on se nedokázal, podle mě, velice bych si přála, aby to tak bylo, ustálit ve své pozici, kam jít, kam se vrátit, co odpustit, co prominout, s kým se dohovořit, s kým se domluvit, s kým si vyměnit, ustálit názory. Vždyť tady ta nevraživost, to bolestivé místo, které mně je nesympatické, ale teď ať se na mě nezlobí všichni fanoušci a přátelé, ta nevraživost prezidenta Havla vůči Karlovi a obráceně především, to bylo zkrátka něco, co se stalo v čase, který ještě nebyl dokončen a přišla ta smrt. Jsem o tom hluboce přesvědčená, že oba dva, kteří zastávali nebo měli tak ukotvené morální a etické zásady, by se přece museli, a oba kumštýři by se nenašli si pro sebe čas. A dokonce jsem našla v jedné upoutávce, to bylo představení Lyra Pragensis, už si nepamatuju rok, byla to Slovíčka, zpracovaná inscenace a pan prezident k tomu napsal takovou pěknou upoutávku, ve které doslova stálo, byli jsme tak na to zvyklí, že ten Karel tady je a když tak rychle odešel, já jsem mu vlastně ani nestačil říct, jak velice jsem si ho vážil. Čili z obou stran domnívám se, ale nebyla jsem tady a ti, kteří ho zažili, tvrdí opak. Ale jelikož je přání otce myšlenky, já bych si přála, že by tam bylo dorozumění. To smíření. Ostatně velké averze vznikají i z velké sympatie a obráceně, že jo? To, jak si nenaplněný vztah může být i důkazem jejich předchozí vzájemné úcty. U velkých osobností. No tak tam jistě byla. Já si vzpomínám na velice, nepodstatné, ale vzpomínám si, že Karel nějak začal s mými rodiči ve Strážnici, to bylo 6 měsíců před jeho smrtí, polemizovat, já nevím, jestli tam někdy jsem byla v kuchyni nebo něco takového. A no zkrátka maminka byla hrozně proti tomu a já jsem ho pak zlobila se na něj, že je tak kritický, protože ona vyrůstala v první republice, že? A já jsem se pak toho Karla na to ptala a on mě říkal, no víš, já nejsem hrdina. Václav Havel je hrdina, ale to jako bylo ze srdce. No, takže já tomu věřím a strašně mě bolí mě, že ta část lidí, kteří dneska tak obrátili a tak škaredě mluví o tady tom prezidentství, od začátku té demokracie. No, je to, jak jste říkal, no, ten čas byl vlastně proti tomu, aby oni se nakonec nějak sešli myšlenkově, ale když si poslechneme třeba
Havlův projev z Rudolfína, ten slavný projev, že jo, který tak nerad poslouchal tehdejší předseda vlády, tak tam je vlastně řada těch věcí, které ten Karel říkal už v roce 1990, že jo, ta kritika takového toho ekonomismu a útěku ekonomů před právníky, že jo, a takhle. Prostě on ty věci jakoby viděl dopředu a my jsme v tu chvíli možná nechtěli Ano, slyšet. já vám, to, co vám vyprávím, to je vlastně velice zkratkovětě. Já jsem tady nebyla, nedokážu to posoudit. To nemůžu o tom mluvit a vím, slyším to zase znova, jak mě to přátelé říkali, jak to bylo hrozné, jak ten Karel tady trpěl, jak viděl. Karel vlastně se do Československa v roce 1989 vracel z exilu a taky exilovou a tou západní perspektivou vlastně sledoval to dění. On nezažil jaksi na vlastní kůži většinu toho období normalizace ani pozdního socialismu, ale vy jste byla vlastně v podobné pozici. Co jste dělala po roce 1975? Vy jste žila v zahraničí také, že jo? Já jsem pak odešla, jsem měla dceru, kterou mám krásnou a inteligentní dceru, která je 45, teda obráceně inteligentní a krásnou. Je psycholožka, vyrůstala se mnou jenom, protože otec s náma nechtěl být. A s ní jsem odešla do Itálie, protože jsem uměla německy a bylo tam zapotřebí v jedné firmě někoho, kdo by překládal klientům z němčiny do vlastně z češtiny do němčiny, ta firma byla česká. A tam se přestavovaly staré domy v Itálii a mnoho Němců se kupovali, jelikož jsem tu němčinu ovládala. Tak jsem tam. No ale potom jsem si udělala nejdřív zdravotní školu a pak to bylo jakési moje životní poslání, to jsem milovala, nakonec jsem pracovala v hospisu, jsem doprovázela lidi umírání. A pak jsem si ještě, protože já jsem byla taková černá ovce rodiny. Moji rodiče byli akademici, sestra, akademička a mě to tak trošku, asi mě to vadilo. No nic, udělala jsem si v Janově pedagogickou fakultu, jsem vystudovala a pak jsem ty sestry teda vyučovala té paliativní péči, to byl závěr mé kariéry. A do Čech jste se vrátila potom v kterém roce? Nebo? Já jsem šla jako do důchodu, nejdřív teda u mě zemřela maminka, kterou jsem si z Německa vzala, jako zdravotní sestra jsem nemohla jednat jinak, jí bylo už 90. A pak jsem se vrátila domů, já jsem věděla, ačkoliv teda moje sestra, mé vnučky žijí v Itálii, jezdím tam, já jsem se vrátila sem a věřte tomu nebo ne, já jsem si tady uvědomila, jsem neznala ten pocit. Jak je to pocit najednou vědět, tady jsem doma. Já jsem tady tak strašně ráda, ta kultura, ti lidé. Já mám pocit, jako bych se bavila s rodinou, s lidmi. A jsem tady nesmírně ráda. Žiju kulturně a to mě řeknete v Itálii. Lidi v Ústí mě říkají, jsi se vrátila z Itálie do Ústí. Říkám, no, vrátila. Já jsem tady šťastná. A v kterém roce tedy jste se vrátila? Před 4 lety. Před 4 lety. To znamená, celý ty 90. léta jste vlastně sledovala taky tu Karlovu kariéru ze zahraničí. Jakoby. A málo. My jsme si vyměnili pár dopisů v té době a naposledy jsem se s ním viděla právě 6 měsíců před smrtí. To bylo velice krásné. Jsme si mnohé řekli a takové zadosti učinění asi pro oba. A vrátila jsem se, ale musím říct, že v těch 90. letech já jsem měla dočinění sama se sebou, protože žít v Itálii jako svobodná matka, dcera studuje, to nebyla žádná legrace. Já jsem sem ani moc nejezdila a to dění bylo převážně italské, tak občas jsem si četla knížku. Taky do té češtiny jsem se pak musela vrátit, protože to se časem vytrácí.
My víme, že Karel Kryl v těch 70. letech taky navštěvoval náboženské komunity, jeho tvorba byla náboženského charakteru, křesťanského a velmi intenzivně se stýkal například s bývalým břevnovským opatem Anastázem Opaskem, který sídlil v té době v klášteře v Róru, kde se také konala řada akcí pro katolickou mládež. Vy jste tam pravděpodobně tehdy jezdila s ním. Ano. Můžu se zeptat na tamní atmosféru a vůbec Karlův vztah k náboženství? Karel byl věřící, praktikující křesťan. A to natolik tak spontánně a tak pěkně, že já jsem s ním vlastně do té víry vstoupila. Vůbec jsem se nikdy neptala, kdy to začalo, protože moje maminka, filozofka, byla ateistka. A takže u nás ta víra nebyla to nějaká taková, že by urputně na něčem tkvěl, třeba na modlitbě před jídlem, to ne, ale to duchovno tam vždycky bylo a konec konců to bylo i to, co ho činilo pokorným. Ta jeho pokora byla krásná, že uměl sklonit hlavu i nad tím, když uznal, že něco nebylo dobře. Já jsem to tak viděla, tady to. A ano, já vlastně mám tu jeho tvorbu, kde je co já vím, Carmina Resurrectionis a jiné, ono to vlastně všude prolíná, v těch básních ta víra. Tu mám vlastně nejraději. A tady bych ráda jmenovala skupinu, která se jmenuje Misa, to byla katolická mládež ve Vršovicích, kdy si ti začali krátce po smrti zpívat Karlovy písničky, ačkoliv vlastně osobně ho neznali, ale ty písničky s tou křesťanskou tematikou. Dodnes zpívají. Mají takové zvláštní aranžmá své, první nebo druhé CDčko jim pokřtila Dana Němcová. A oni se nikam netlačí, ale teď jsem byla v knihovně na jejich koncertě, který se mně velmi líbil, protože tam ten hlas té víry, ten tam pořád je, oni u toho hrají na flétny, bubny, flétny, housle tam jsou. Je to zajímavé a slavili 25 let. A ještě bylo hezké, že jim k tomu přišel číst Karlovy verše Ondřej Vetchý. To se mi velice líbilo. Takže jsou i takový. A máte vzpomínky přímo tedy na klášter v Róru a tamní setkání mládeže? Třeba jak tam vystupoval Karel? Ano, no tam jsme zpívali ty lidovky. Tam se zpívaly ty lidovky převážně. To si Karel nezaspíval. V těch malých skupinách těch lidí, kdekoliv, ať to byly ty emigrantské, tomu říkám koncerty, ten Karel působil jako někdo, jako kdyby si teďka třeba tady Tomáš Vončovský vzal kytaru a začal tady s náma zpívat a hrát. Takže to nebyl někdo, kdo, Karel Kryl, vůbec ne. Takže Karle, zahraj to. Když uvidíte nějakou starou nahrávku, kde on zpívá lidem v hospodě, tam ty lidi řvou, vůbec si toho nikdo. To bylo fakt nedoceněné. A jak na vás zapůsobila osobnost Anastáze Opaska? Měla jste možnost ho poznat trochu? Měla jsem možnost ho poznat. Poprvé jsem se zpovídala ve svém životě v lese s opatem Opaskem. On kouřil cigaretu a upozorňoval mě na to, že to manželství není žádná sranda. On byl tím, čím si prošel, neuvěřitelně. Tak nemůžu říct nic jiného, je nádherný člověk. Za to jsem nesmírně šťastná, že jsem ho směla poznat. A potom jsem se vás chtěl zeptat, vy jste také dostávali balíčky z Československa, čas od času, ne často, a mimo jiné také balíček od Karlovy maminky, který obsahoval 2 háčkované panenky. Řekla byste nám něco o těchto panenkách? My je budeme mít vystavené na výstavě. V tuto chvíli je tam k vidění 1, ale časem přibude i 2. Povídejte. Ta panenka, přišly 2 panenky, já si opravdu nepamatuji, jestli to bylo ke svatbě, k Vánocům, nevím.
Ale když jsem se teďka, musím to uvést na pravou míru, protože když jsem se teďka zeptala Karlovy neteře Karly Štruncové, tak ona mě tvrdila, že ty panenky pletla její maminka. Čili maminka, sestra Karla, nevím. Ona mě to nedávno napsala. Každopádně ty panenky přišly, s nimi přišel takový koberec, že ona byla výtvarně nadaná. Karlova maminka to byla určitě, snad existují i nějaké akvarely, které já neznám. No a takový koberec veliký, dlouho jsem ho měla, pak ho teda sežrali moly, protože byl vlněný a neměla jsem ho pověšený. No a ty panenky, Karel, jednu toho modrého panáčka, logicky modrého, já červeného, oni byli úplně stejní, pokud se nemýlím. No já jsem jí dlouho měla, tu panenku, a když jsem se vrátila, a měla jsem ji vždycky na nočním stolku celou tu dobu. A když jsem se vrátila sem a tak jsem nějak se dostala do toho mezi ty fanoušky, to se stane snad automaticky, to nešlo jinak. S někým jsem se seznámila, už to jelo, protože lidé jsou zvědaví a víceméně jsem vždycky musela brzdit, že nevím o tom a nechci, protože a chci, aby to tady taky zaznělo, protože jsem to i Marlene Krylové řekla, že já jsem tomu Karlovi slíbila, že s ním ponesu všechno dobré i zlé, a ona to dodržela. Za mě. Mnoho let s ním byla, mnohé si s ním prožila. Byla to ona, která se s ním seznámila podobně jako já, protože nevěděla, kdo je Karel Kryl. Ani mu to možná nevěřila, když jí vyprávěl. No a najednou pak do toho spadla a díky ní máte vlastně tu pozůstalost, to se nedá. A díky i její pečlivosti, to já bych bývala nezvládla. Důkaz je to, že já jsem z radostí, fakt z radostí, jedné z těch faninek, která je, myslím, mou kamarádkou Šárka z Českých Budějovic, a té jsem darovala toho červeného panáčka, protože on je mnoho mladší, a tak jsem si říkala, že už jsem ho měla dlouho, a jí to udělalo velikou radost, takže u ní teďka bydlí. Já bych se vás ještě ráda na něco zeptala. Od té doby, kdy je ten Karlův odkaz nebo ta pozůstalost v Národním archivu, tak pochopitelně mezi přáteli okolo toho klubu Karla Kryla mnoho lidí se, víš o tom něco, jak to bude? A docházejí mi takové zprávy, jako když je něco v Národním archivu, tak to tam je zavřený navždycky a nikdo na to nemůže. Vím, že existuje smlouva a že ta se musí dodržovat. Ale jak to bude potom, když někdo bude chtít psát třeba o Karlovi nějakou monografii nebo něco, jak to chodí v Národním archivu? Řekněte nám. Jiří Křesťan je vlastně dlouholetý vedoucí oddělení osobních fondů Národního archivu, takže ten nejpovolanější, kdo tohle umí vysvětlit. Jako prakticky někdo tam přijde, řekněte mi. Přesně tak, no. Ty fondy, a já jsem vždycky si na tom zakládal, že ty fondy zpřístupňujeme v maximální míře badatelům. A to i ty fondy, které nejsou uspořádané, snažíme se tam hledat prostě pro badatele a předkládat jim to. Jo, čili tam je vždycky naše snaha, abychom těm lidem maximálně pomohli. Jediná výjimka je, že když třeba v darovací smlouvě si vymíní ten dárce, že uzavřeme ten fond, anebo část toho fondu uzavřeme. A potom druhá věc může být, že tam najdeme nějaké dokumenty, které by mohly poškodit třetí osoby, o nichž se tam vlastně píše, že jo. Takže tyhle archiválie jsou třeba dočasně uzavřené. Ale jinak se snažíme je opravdu jako zpřístupňovat. K těm fondům děláme takové seznamy, které se nazývají inventáře, takže podle těch inventářů si mohou badatelé už dneska objednat i na dálku. Dokumenty digitalizujeme, takže řada těch věcí už se dá studovat i na dálku a takhle. A to si může dovolit kdokoliv? Ano, pochopitelně. Myslím, jako ty poplatky jsou vysoké? Ne, to my jsme veřejná instituce, čili poskytujeme tyhle služby zadarmo. Ano.
A badatel může být kdokoliv. Ano, kdokoliv, nerozlišujeme, jestli to je Je, profesor ano. z nějaké západní Dobře, univerzity. nemusí se nějak prokazovat, já pracuji na tom. No tak to je, myslím, velmi důležitá informace. No, snažíme se opravdu, aby ty archiválie žili dál. My jsme takoví ti převozníci, kteří zprostředkovávají kontakt mezi živými a mrtvými. Ano. Děkujeme. Děkujeme moc. Já vám děkuji. Děkuji. A tím jsme pro dnešek a na příště hotovi. Co vám odtud popřát? Rovná záda, jasný pohled, myslící a kritický mozek, pár dobrých přátel, kteří ten pytel mouky v nouzi dají. Přeju vám lásku, protože nenávist je averzem této ctnosti. Přeju vám pokoru bez područí a ještě dobré svědomí, které vzniká nikoli špatnou pamětí, ale statečnou prací a vytrvalou pílí. Nashledanou v lepších časech a snad naslyšenou, byť na jiných vlnách. Mám vás rád, Karel Kryl.